Věděli jste, že v cípu Moravskoslezského kraje, 50 kilometrů od Ostravy, se nachází obec Hrádek, ve které je hospůdka Belko, která patří mezi nejníž položené hospody v České republice? Je to hospůdka obklopená přírodou, kde protéká řeka Olše. Je to ideální místo na výlet spojený i s místem ke koupání. Můžete si zde pronajmout pergolu na různé oslavy, která funguje i jako bar, s občasným promítáním sportovních přenosů. Celé tohle nádherné místo doprovází legenda o rytíři Belkovi, který na tehdejší kupecké cestě, která přes Hrádek vedla, číhal na kupecké vozy, které by přepadl a oloupil. Nejednoho kupce dokonce zamordoval. Své sídlo si postavil na skále, která je zachovaná dodnes. Pod tíhou svědomí rytíř Belko nakonec ukončil svůj mrzký život skokem ze skály do řeky, kde se utopil. Kromě kouzelné atmosféry může Belko nabídnout 8 druhů piva, čepované prosecco, skvělé jídlo a plno dalšího sortimentu. Dokonce je možnost i ubytování v apartmánu pro 10 lidí. Nezabudneme, že Přilák má vaše koreně a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastieri pod nebom líhajú, kde fujári po horách hrávajú. Tam sú moje korene, kde zdieľam radosť i bolenie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že Přilák má vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že Přilák má vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či splývam, odetý farbami hôr. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že Přilák má vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že Přilák má vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam sú moje korene, kde našiel som cit, lásku i zmierenie.